Ahoj, tady Korejmach s dalšími kartami z Malé Arkány. Tentokrát půjde o devítky, které souvisí s úplností, idealismem a vůdcovstvím. Devět holí, které vidíte, znamenají konečnou výzvu, varování, výstrahu, sílu, pozor a mohou znamenat také trest. Souvisí se sluncem a střelcem. A tady na obrázku vidíte muže, který ač je raněný, tak je připravený, nastražený a schopný boje. Schopný čelit té konečné výzvě. Tak další je devítka pohárů, kde vidíte spokojeného muže, který se oddává pití. A devítka pohárů souvisí s dosažením cílů a snů, se spokojeností, opilstvím, radostí a také možností vydat se na nějakou cestu, možností vyrazit někam nebo nějakým směrem. A astrologicky patří k rybám a planetě Jupiter. Devítka mečů, kterou vidíte, představuje smutek a trápení a také mentální krutost, krutost obecně, souboj, ale zároveň vědění a vhled, které mohou z toho určitého mentálního souboje vzniknout nebo vzejít. Astrologicky souvisí s blíženci a Marsem. Devítka pentaklů znamená zisk, potěšení, život dle ideálů, ale také může znamenat lakotu. A mám tady k ní ještě poznámku, že může souviset také s koncerty. Astrologicky se řadí k Paně a k Venuši. Takže to jsou devítky z Malé Arkány Tarotu a budu se těšit příště.